chaloupka Remax. Dnes vás chci seznámit s velice lukrativními pozemky, které se prodávají jako celek a jsou na okrese Berou v obci Mořina. Pojďme se na ně společně podívat. Pozemek, který je podbarven žlutě, je velmi rozlehlý o celkové ploše 10 000 metrů čtverečních. Z toho oblast určená k zastavění zabírá téměř 1/3. K pozemku přísluší také část lesa o rozloze přes 6300 metrů čtverečních. Tato plocha je podbarvena zeleně. Souhlas se stavbou rodinného domu je přiložen. Pozemek, jak můžete vidět, je opravdu velmi rozlehlý. Kanalizace a vodovod jsou vedeny po hranici pozemku a plynovod je umístěn pod přilehlou komunikací. Elektřina je již vyvedena do elektrorozvodné skříně. K pozemku patří i přes 6 000 metrů čtverečních lesa. Tak už se tady vidíte, jak chodíte po vlastním lese a sbíráte vlastní houby a lesní plody. Spojení s Berounem i s Prahou zajišťují příměstské autobusy, které jdou přímo z návsi Mořiny. Velmi známé lomy Velká a Malá Amerika se nachází necelý kilometr od pozemku. Pozemky jsou umístěny v západní části obce na jejím úplném okraji. Obec Mořina je vybavena základní školou a školkou, poštou, obecním úřadem, hostincem i prodejnou potravin. Velmi známé lomy Velká a Malá Amerika se nachází nedaleko. Beroun je odsud vzdálen 16 kilometrů a na okraj Prahy do Zličína je to prakticky stejně daleko. Tyto pozemky doporučuji každému, kdo má rád krásnou a kouzelnou přírodu okolí Karlštejna. Máte-li rádi soukromí a chcete-li mít jistotu, že v okolí vašeho vysněného domu nevyroste žádná jiná stavba, tak toto je pozemek právě pro vás. Stejně tak je pozemek vhodný i pro firmu, která by zde mohla vybudovat své rekreační zařízení. Zavolejte mi na mé mobilní číslo 608 961 070 a sejdeme se v Mořině. Budu se těšit.